Tak lidi, zdravím a vítám vás u 10. dílu naší Let's Play na hru Black Hole. Jelikož tyhle levely dělám jen na jeden Salesborne, tak mi samotného to vážně vytáčí. Ale na koho jsem nejvíc, ale opravdu nejvíc vytočený, jsou moje prsty, které Black Hole na více než na jeden Salesborne neuhrajou. Tak se na to mrkne. Mission Impossible. Co fakt to má? Laser, takže svítí dolů, takže bysme mohli... Ups. Počkat. Aha. Tak tohle bude docela těžký, no. Počkej, jak to je? Ještě... Ta prd! Počkej, já se musím podívat, jak to... Počkat, nemůžu jít tu. Hej, můžu, ha! Jak jsem to udělal úplně zase? Tak já mám znamená. Počkat, teď bych... A teď jak? Teď vůbec nevím jak... Počkej, že bys vyskočil na ten... No, uvidíme, zkusíme to. Že bych vyskočil na tu první, tu dolní kostku, potom vyskočil na tu horní a chytil se jí z boku a pak bych nějak spadl. Počkat, takhle. Ne! No, jasně. Takže by šlo by to. Ups, tak to nevím teďka. Tak dělej. A tak mohl bych to zkusit, protože jako tenhle plán není pek zahození. Jasně. Ne, to musím počkat, až to přejede, protože já to dělám, ale musím to udělat. Takže tak. No, jasně. Počkat, vyskočit, chytit se. A nebo tak, no. Pak udělat, že se mám chytit toho. A pak asi skočit. Na tamto. Asi jo. Proč se nemůžeš těma miniaturníma prstičkama chytit? No. Počkej, má jako rukavice. To je vysílačka, nebo co to je? Tady jsou, a počkej, nemá se něco vypínat tím. No. Proč? Počkej, jak to bylo? Tady, je. Ano. Tak se chytit rychle. No, nebo to skočit vlastně můžu. Tak tady přeběhnout, tady tak se chytit. Mě se nechytí nebo... Ne, možná to já to dělám blbě, no já jsem to sám věděl, ale chtěl jsem to jak zamluvit, ale to nemá cenu, protože... No to bych asi nezamluvil, protože vidíte, jak to... Super ovládám, můj skill, no, no jasně. Proč? Ale chyť se. Počkat se. Tak co jsem se kroval špatně, já jsem tu šipku doprava mačkal. Počkat. Ještě potom něco vyzkouším. Takže to už se zabiju, protože... Ne, no jasně. A teď si to můžu rychle skočit, tak. Tak tu. Jasně. Počkat. No to asi nedám. Počkáme, až to přijede dolů. Hm.
Tak a teď. Ne! Já chci, aby si chytil, ale místo toho, no, to je jedno. A místo toho zmáčknu... To je tak. A teď tak. Tak co? Že má se to tak dělat, ne? Takhle, takhle a teď. Jo, tak on se tam nechytí, nebo co? Jasně, už myslím úplně na jinou věc, než když mám mysle teďka. Teď si to sjedem a teď. Hop, hop. No to fakt udělal. A teď, jak? Tak takhle? Jo. A teď? Ale ne. Co to je? Jasně, já se mám chytit a pak se otáčet. Jistě, já se mám chytit a pak se otáčet podle těch laserů. A bože. Počkej, takže jak se to... Musím se to nacvičit. Tak. A už nesmím mačkat to nahoru, takže jedu dobře, jo. Doufám, že to nezabije. Ne. Teď se otočí takhle. Teď se otočí zase tak. Jasně. První si zkusíme tohle. No to už nestihnu, počkat. Nedá se to stihnout úplně rychle. Úplně jak special. To bych musel vládat rychleji, sakra. Tak. Chytit se. Tak, teď to dělám na druhou stranu. Tak já už nevím vůbec, jak se... Já nevím, jako... Už jak se ten Black Hole ovládá, nebo co? Teď on se má chytit, ne? Jasně, to mám jenom nechat tak spadnout. Ne. Takhle. Já mám počkat, až to přijede. No jasně, já. Neboj, myšlenky. Musím zapojit úplně všechny myšlenky, co mám, jenom na tuhle hru, tu Black Hole. Takže rychle to vezmeme tady, tak. Ups, tam je ještě jeden. Tak, teď to otočíme, teď spadneme tu. Ne, proč to mačka furt jin? No, to je moje chyba, čistě asi jenom moje. Jasně. Tak, teď jenom. Protože já to vždycky přetáhnu. Počkej, takhle. Tak to nesmím. Nesmím to udělat moc, takže... Tak, vylez. Tak, drž
držet se, vylézt, vylézt, tak, držet se. Tak, OK, to bysme měli. Tak jak to bylo? Čekaj, jak to bylo? Pak skočí, jde, nevím. Takhle, teď tady, ano. A teď skočit. A teď jak? Ne, ne, zachytnout se, jo. Pak se musím zachytnout a pak zase spadnout na tu malou kostičku, ne, malou. Vždyť oni jsou úplně stejné, ale prostě musím spadnout na tu druhou kostičku, která je míň dole asi, jo. Tak se zachytni. To už je jenom jeden zachyt, to už dostanu. Ups. Tak dělej. Tyhle, ne, už jsem mám dal restart. Myslím to držet na tom herku, ten prst. Tak, a teď spadnou do té. Tu, tak to byl těsný. Tak. Brutální rozběh, ok, ok, ok. A báze, tři slot budou, a to se dá. Další ten level je elektrická lázeň. Já, jako já sám jsem překvapený, jako hodně, já jsem opravdu hodně překvapený, že jsem se dostal alespoň sem. Otázka je, dostanu se i dál? To uvidíme. Jo, ten zvuk, já už jsem v nějakém předchozím videu zmiňoval. U dalších let's play série by to už být nemělo. Ale nezaručuju to, jako vážně nevím. Co bych hrál jako ještě k tomu řek, k tomu zvuku. Kvalitu nebo prostě to rozlišení, jako ve kterém se díváte, taky nevím, jestli u další let's play série se to nějak změní k lepšímu, já fakt teď nedokážu říct, teď nedokážu popsat, no popsat jako prostě říct, no. Tahle série na Black Hole pravděpodobně tak zůstane, no, nechte se překvapit. Jdeme do další epizody elektrická lázeň. Nebo další kapitoly, to je Black Hole. Jakou? Aha, jo, tady tuhle. No a? To je vypnutá, mám jeden sazbor asi. Počkej, to si jak. Tohle. Jak ty jo? Tady se asi nějak nedá, tohle zase to točidlo. A tady co? Nic, ha. Sakra. Co je tohle? Počkat. Nevím to jistě, ale myslím si, že už jsem tak trochu na něco přišel. Ne, přišel, ok. Takhle se asi nikam... Počkej, co je tohle?
Počkej, a nedá se teď nějak vylézt na tom tohle? Že bych se měl odmrštit těma dveřma na tamto. Hej, to může být možné. Tak, okej. Prostě to máte jedno. Ne, a šlo by to. Může pak sem dostat ven. Ne, vlastně ta gravitace se otočí. A sorry, co jsem přišel. Já zapomínám, že... Ježiš, co to dělám za super hodiny. Počkáme, co to obnovilo. Tak. Tu gravitaci můžeme otočit. Co? Já jsem se toho dotkl. Tak to je super. Já to nechci zdržovat tady to. Nebudu to zdržovat, podíváme se na další kapitolu, která se nazývá... Co jsi to budu vydat, ty? To jo, on bude tady bez tak. Ano. Zelfburny jsou skvělí. Opravují, napájejí, adaptují se na to, co zrovna potřebuješ. Zajímalo by mě, co je daň za jejich práci. Dělají to rádi? Nebo za to nic nechtějí? Nebo proč? Tento generátor v sobě ukrývá takové množství Zelfburnya, že kdybychom ho rozložili a otevřeli kontejner, tak nás roztrhá na tucky. Totálně. Představ si to. Naše těla všude kolem. Nahoře, dole, vlevo i vpravo. Támhle, tam taky a tady taky. EMP rukavice jsou mý vlastní výroby. Když jsem prošel testovací laboratoří, byl jsem tak happy, že jsem strávil celý večer křížením drátů s mými testovacími generátory energie. A tada, vznikly tyhle rukavice. Dávej na ní pozor. Mám jen tuhle a tu, co máš teď na sobě ty. Zajímalo by mě, co se stane, když zmáčknu tohle tlačítko. Naskakují tam nějaké symboly. Prdele. Nebuď paranoidní. Hele, od té doby, co jsem zmáčkl to tlačítko, tak to musím dělat každých 30 vteřin. Dívej. Jsem to nezmáčkl a nic se nestalo. Nedokážeš mi prosím přiložit ty znaky? Píše se zde tlačítko pro hlupáky. Počítadlo hlupáků 12. Hele, kolikrát si to tlačítko zmáčkl? Dvakrát. No já ne, tak on. 12krát. Výborně,
Aha. Počkej, kde on? Tomu teď nějak nerozumím, ale to je jedno. To je dobré, tak si skákat, co je další level. Ale co to je, co to je? Vystříbřený... kus? Vystříbřený kus, to je dobrý. Vystříbřený kus, ale to, to bude... Počkej, co, co se tu jako... No já to nevzdávám, neboj, ale... Že? Ha! Ha! Roztmílý laser, haha. Ne... To je nějaké mládě, háděte, ne, hada. OK, tak to můžeme zkusit. A ah, já jsem neměl skočit, jasně. Jak to bylo já tady? Aha, je. Počká, co jsi, nevěděl jsem něco s tímhle? Já na to mám asi šlapnout jenom, jo, jasně. Vždycky zapomenu. Aha, tak tak se úplně, tak jsem se úplně vyrektil. Já první půjdu na tady tenhle. Jestli to vůbec tak dělá. A... Ne. Nebo jo? Počkat, já teď nevím, jak se to... Jak se to... Jak se to dělá, ale myslím, že... Ne, nevím. Počkat. Jo. Já to mám. Nech. Já na to mám zůstat a jakmile ten laser, on se pos... Počkat, co je tohle? A to je jedno. A zkusíme to? No to nám pomůže. Já asi ten laser mám nechat projet. Já jsem to nestihl. Já jsem to zase nestihl. Ups. Ups. Ne, pro... Proč to musím vždycky? Ha, já si... To stačí no se rozeběhnout a... Bacha. Možný.
počkat. Moc jsem to zmáčkl. Teď jsem to udělal úplně jinou metodou, která teď nezafungovala. Samou sobě stala za jedno velké vymeco. Tak to nejde! Proč to tak nevyšlo, nebo co? Kdybych to měl přejít, ne. Jasně, já jsem do toho vždycky asi naběhl. Tak. Teď to musíme dát. OK. OK. To jsou už jsem myslel, že jsem to zavřený. To jsou opravdu někdy divný ty pasáže. To jedno. Jak nás to ještě krásně zelektrizovalo nebo něco. Samotné obory. To jsou zajímavé ty pasáže, jak to tam musíte udělat úplně. Musíte u toho i logicky přemýšlet a to mi zrovna tak trochu chybí, no. No. To logické uvažování, já tak. Víte, co to je? Ale ne. Au. Co kdyby jsme to otočili? A lepší. Ale já měl. Mohli bychom to dát takhle, protože. To je nějaká hypnotizace, sakra. Je na starost třískané. Ne, to nejde. Jo. To jsem se asi moc nepomohl, jak to tak vím. Tak co se tady dělá? Tohle bude zajímavé. To nás to nikdy zabije, tak to je super. Thank you.
Já jsem myslel, že se to už aktivovalo. Proto jsem skočil z toho. Pardon. Ano, ne. To si tak dlouho nechává, to je blbé. Jasně, tak jsem to na ten trefil. Tak, tohle to uděláme teď. Tak, takhle, tak. Tak, jasně. Nesmím být ani na tom, co to je. Každopádně vím, jak je vzít jen Salzburg, nebo dosáhnout toho Salzburgu. No. Jo, já jsem to dal, ok. Seru na to. No tak nic. Ok, tak. To mě nejde. Já taky někdy komentuju, že mi nejde rozumět, nebo že melu úplně nesmyslný věci. Ale někdy to... No... Prostě nejde. Někdy to tak prostě je. Někdy jako jo, je taky někdy pravda, že za to můžu já, protože nepřemýšlím, nebo jsem zamýšlený na něco jiného a tak dál a tak dál. Takže takhle. Takhle. Jasně, já na to normálně můžu spadnout, protože vždycky... Hlavně, že mám ten slzbor, to nesmím ztratit. já mám problém otočit gravitaci, to je fakt blbý. Ne, skonč tam normálně, jak ti říkám, sakra. Ano, to je správně. Jako, já se někdy normálně tak naseru, jako... Nejvíce, když hraju Black Hole, nicméně ta hra je na to, aby vás nadpřirozeně naserala. Já osobně jsem se nejvíc nervoval o Call of Duty nebo Grand Theft Auto 4. U GTA 5 ani tak ne, hlavně u té 4, no. A teď jsme u Black Hole, tak se jdeme... Tak se budeme asi zabývat čistě jen tou hrou, no. Ne, já si dělám si srandu, budu kecat i o jiných hrách. To je snad samozřejmost. A, takže to je jedno. Tak já už to tu tady pro dnešek vypnu. Díky za vaši velkou podporu, za každý like, za každé shlédnutí. Těšte se na další epizodu a to je pro tento díl tak všechno.
Tak lidi, čaute.